No a vy vlastně řešíte možná i nějaký vystěhování, ne? Když někdo bude Taky. někde nelegálně bydlet. Jak vypadá tady ta procedura vlastně? Tahle ta procedura jakoby je hodně zdlouhavá, prostě musí to projít soudem. Jo, a to je strašně takový složitý. Jo, dobrý, ale už tohle jsme všechno překonali, my tam přijdeme, vyzveme je, aby vlastně se vystěhovali, oni nechtějí. No tak opět, láme se zámek, vrtá se zámek, dostaneme se dovnitř, my na ně nesmíme fyzicky šáhnout. Jo, ale prostě, než ty věci začne vyhazovat prostě. Jo, prostě tady už nemáte co dělat, prostě řve se jako prase. Jo, těm lidem člověk se snaží nahnat strach, aby prostě odešli. Jo, ještě se nestalo, nebo já jsem nebyl toho svědkem, že by ty lidi zůstali na místě. Jo, to je už je takovej pekelný nátlak. Jo, to už se prostě, to už se říká všechno mojí nechutné věci. Jo, prostě jenom, aby ty lidi svedli tu prdel a vypadli. Jo, vždycky jsou to většinou jsou to feťáci, co neplatí nájem. Jo. Máme tadyhle v tom jakoby větší pravomoce než policie. Policie nemůže vstoupit do bytu bez toho, aby byla pozvaná. Nemůže, my se pozveme sami. Jo, ale vlastně, to řeknu jednoduše, člověk jim trošku pomáhá píčkem, že jo, tak jako pomalinku, jo, a prostě u toho prostě se řve se u toho prostě, aby ty lidi měli strach.